Mojím veľkým potešením je predstaviť posledného cteného rečníka, sodomák Milan Pulkrábek, človek, ktorý je veľký odborník ako na bezpečnosť súkromie, má projekt Digitálna sebeobrana, okrem toho obrovské ďalšie veci na konte, Paralelná polis, Hacker Congress a niečo nám povie o BIPoch, teda Bitcoin Improvement Proposals, a nie, ani ja neviem, čo to má byť, povie nám on sám, nech sa páči. Děkuju. Slyšíte mě vzadu? Super. Tak jo, jak všichni víme, za Bitcoinem nestojí žádná firma, žádná konkrétní entita, my dokonce neznáme ani jeho autora. Přesto je to poměrně robustní monetární systém a občas potřebuje vylepšit, občas potřebuje opravit. Jak už Míšo řekl, moje jméno je Milan Pulkrábek, spíš mě možná znáte pod přezdívkou Sodomák. Jsem autorem projektu Digitální sebeobrana, působil jsem v pražský Paralelní polis a mým takovým hlavním tématem je IT bezpečnost a soukromí. Dneska si povíme něco o tom, jak vlastně i vy můžete vylepšit Bitcoin. Pokud vám na něm něco chybí nebo něco přebývá, chtěli byste ho vylepšit, změnit a podobně, tak si projdeme, jak vlastně funguje ten proces toho, těch vylepšení, těch takzvaných BIPů, což se do češtiny může, nebo je to zkrátka pro Bitcoin Improvement Proposal, což se dá přeložit jako návrhy na vylepšení Bitcoinu. Všechny tyhle návrhy se dají najít na GitHubu. Pro ty, kdo nevědí, co je GitHub, GitHub je v podstatě taková sociální síť pro programátory. Dalo by se to možná přirovnat i ke knihovně. Jsou tam takzvané repozitáře, což můžeme připodobnit k regálům v knihovnách. Každý ten regál má nějakého svého vlastního knihovníka, který se o to stará. Každopádně na této adrese najdete všechny ty návrhy, které byly přijatý do toho procesu a který si popíšem. Úplně první BIP byl v podstatě navržený 10.1.2011 a dostal číslo BIP 20. Byl to návrh, jak vytvořit vlastně linky na Bitcoin, něco v podstatě jako odkazy, jako URL odkaz, jak máte http s dvojtečka // tak něco podobného na Bitcoinu. BIP číslo 1 byl navržený 19.9.2011. To znamená 8 měsíců potom, co byl navržený BIP 20. A byl to BIP o tom, jak dělat BIPy. Tipne si někdo, kdy byl navržený BIP číslo 2? Bylo to 3.2.2016. Takže, jak vidíte, číslování BIPů je docela na první pohled nelogický. Ono je trošku nelogický i na druhý pohled, ale je to první věc, kterou si nějakým způsobem popíšem, protože jak když jsem začal připravovat tuhle přednášku, tak jsem na tom strávil možná jako nejvíc času. Jak vysvětlit číslování BIPů. Co je důležité pro nás, je vědět, že to číslo, který BIP dostane, není, kdy byl ten BIP nějakým způsobem schválený a přijatý, ale kdy byl navržený v tom procesu, který si popíšeme. Ten proces funguje, jak jsem ten GitHub připodobnil k té knihovně, tak můžeme si to představit, že my máme nějaký nápad a přineseme ho knihovníkovi. Dáme mu ho na stůl do řady. V prvním kroku si ten knihovník přečte ten náš návrh,
zjistí, jestli je nějakým způsobem v pořádku, jestli to dává smysl. Dejme tomu, že zjistí, že je to úplně na nic a návrh zahodí a vezme další návrh z té řady. V tomhle případě zjistí, že ten návrh splňuje určitý náležitosti a může ho zařadit do té knihovny. A v tuhle chvíli tomu návrhu dá to číslo z řady čísel, která nemusí být nutně 1 až něco. Ale je takový jakože dobrý to říct, proces toho, že se dávají čísla body jakoby postupně, nicméně to neplatí úplně u všeho. To znamená, jak jsme viděli, BIP 1, BIP 2, BIP 20 nejsou úplně v té časové posloupnosti. Ale každopádně, tady vidíme, že prostě nezáleží na tom, kdy to bylo schválený, ale kdy to bylo navržený. Může se to ještě připodobnit k tomu, že máme u knížek například máme ty ISBN čísla a nezáleží vlastně na tom, kdy byla knížka napsaná, ale kdy byla vydaná. Tak. A teď si projdeme tu část, kdy si řekneme, jak vlastně, když dostanete nějaký nápad, tak jakým procesem to všechno musí ten váš nápad projít, aby se dostal až do toho core Bitcoinu. Dejme tomu, že jsem dostal geniální nápad, nelíbí se mi například bitcoinové adresy. Chtěl bych jako mnohem lepší formát na to, jak vypadají bitcoinové adresy. Co chceme po bitcoinové adrese? Aby byla v podstatě náhodná, aby byla nepředvídatelná a možná ani, aby nedávala žádný smysl, protože to je to, co chceme z pohledu nějakého bezpečí a soukromí. Že jakým způsobem bychom mohli takovou adresu vytvořit? A můj geniální nápad spočívá v tom, že nové adresy budou tvořený tím, aby to bylo co nejméně předvídatelný, náhodný, nedávalo to žádný smysl. Takže nové adresy budou úryvky textů skupiny Kryštof. Takže místo adresy BC1QR8H bychom měli adresu a jako na dně mých koberců propadlé jackpoty výherců. Nebo křikem tvého mlčení vyladím své arytmie. Třetí příklad, jsi beznohý pes, ale závodní. Jak vidíte, tohle nejde uhodnout. Ale zároveň je to vlastně docela zapamatovatelný. Jo? Takže myslím, že můj nápad je v podstatě geniální. Teď ho ale potřebuji protlačit do toho Bitcoinu. Sepíšu teda nějaký dokument a protlačím ho tím procesem. Jak to udělám? Ten proces je popsaný v BIPu 2. BIP 2 je takový BIP o BIPech. Jak jsem říkal na začátku, tak ten proces, nebo o tom, jak dělat ty BIPy, byl BIP číslo 1. Nicméně ten měl nějaké svoje nedostatky, potřeboval vylepšit, to znamená, byl navržený a přijatý BIP 2, který ten proces upravil do podoby, v jaký se používá teď. První krok toho procesu je, že máme nějaký nápad. To už jsme prošli na tom minulém slajdu. Chceme vylepšit ty bitcoinové adresy. Protože je to náš nápad, tak se nám samozřejmě líbí, ale možná by bylo fajn to probrat ještě s někým jiným. Kdo na to bude mít pohled jako nezatemněný nějakou citovou vazbou k tomu nápadu a podobně. Takže a skvělý místo pro to je Bitcoin Dev mailing list, kde sepíšem ten náš nápad,
pošlem ho tam a kde by to mělo projít diskuzí, jestli to je v zásadě jako vypnutelný vůbec, jestli to dává smysl v té filozofii Bitcoinu, jestli to je technicky proveditelný a podobně. Když to projde tou diskuzí a jako nikdo proti tomu v zásadě nic nemá, ještě to neznamená, že je to skvělý nápad, ale má nějaký prostě náležitosti, tak uděláme takzvaný pull request na GitHub. To znamená, v podstatě sepíšem ten nápad a pošlem ho jakoby na ten GitHub. Na tom obrázku to bylo, přinesem to tomu knihovníkovi na stůl do té řady a ten knihovník to se k tomu dostane a pak to projde dalšíma fázema toho procesu. Tady je ten graf je zatej právě z toho BIPu 2, který tak nějak jako schematicky naznačuje ten proces, ty kroky, v jaký stavy ten náš návrh může mít. V tuhle chvíli my jsme to poslali do toho GitHub, nebo na ten GitHub, udělali jsme ten pull request. V tuhle chvíli je to vlastně draft, návrh. Náš ten správce toho repozitáře, ty správci těch repozitářů jsou jejich 6 aktuálně a kdo to je, tak to se můžete dozvědět i na tom GitHubu přímo v tom BIPu 2. Jsou jejich jména a e-mailové adresy, kde jim můžete vyhrožovat, když vám budou chtít zamítnout váš návrh. Dejme tomu, že náš návrh splňuje všechno, co má, to znamená, ten návrh má správný formátování, má správnou hlavičku, není to úplný nesmysl, je to nějakým způsobem asi technicky proveditelný a podobně. Ten správce vezme teda další volné číslo z té řady čísel, předělí to a vloží to vlastně do té knihovny. Ještě k tomu přidá samolepku nebo nálepku, jaká je to kategorie toho návrhu, toho BIPu. Máme 3 kategorie. Standard, to jsou návrhy, které nějakým způsobem mění kód Bitcoinu, jsou to většinou jako softwarové návrhy, je k nim potřeba udělat takzvaný soft fork a podobně. Druhá kategorie těch BIPů jsou takzvaný informační BIPy. Je to v podstatě jenom, může to být nějaká dokumentace něčeho, reakce na něco, popis něčeho a podobně. No a třetí kategorie jsou takzvaný procesní BIPy, který nám navrhují a upravují nějaké procesy v tom bitcoinovém ekosystému. A jako příklad toho procesního BIPu je třeba zrovna ten BIP 2. Ten nám upravuje proces, jak se dělají BIPy. Takže máme číslo, máme label, kategorii, přichází takzvaný merge, to znamená, ten správce toho repozitáře vkládá ten náš návrh do knihovny a v tuhle chvíli už se nám ten náš návrh objeví v tom seznamu všech těch BIPů, který jsou na tom GitHubu, na té stránce, kde je seznam všech těch BIPů. A začíná se dít implementace, to znamená, začíná se programovat, začíná se testovat, jsou tam různé fáze té implementace, to znamená, naprogramuje se to, vyzkouší se to někde lokálně, pak se to třeba vyzkouší na testnetu, ladějí se chyby a podobně. V tuhle chvíli jsme ve fázi proposed a pokud tohle všecko projde, tak máme
máme poslední stádium nebo fázi, která je aktivace. Pokud je k tomu potřeba nějaký konsenzus na síti, tak například těžaři hlasují o tom, jestli budou ten návrh jako podporovat, jestli ho zařadí do svého kódu. Tohle je popsaný tuším v BIPu 9, jestli se nepletu, ten způsob toho hlasování. No a pokud tohle všechno projde, BIP je aktivovaný, tak jsme ve fázi Final Active. Potom samozřejmě může ten BIP nějakým způsobem zastarat, ten náš návrh, stejně jako třeba zastaral ten BIP 1, potřeboval vylepšení, tak se vlastně dostane do těch stavů obsolete nebo replaced. Tak. A voilà, máme BIPa. Od téhle chvíle budou naše bitcoinové adresy vypadat jako prodavač, co nečeká na drobné, nebo neřešitelný rébus, který má řešení. To chcem, že jo. Teď se dostaneme k nějakým těm příkladům těch BIPů, který byly schválený, navržený. Trošku do historie. Kdo z vás si pamatuje placení papírovými peněženkama v paralelní polis? Ano, je tady pár OGs. Pro ty z vás, který jste přišli do toho ekosystému trošku později, tak dřív jsme neměli takový fancy appky na uchování bitcoinu, neměli jsme moc jako funkční peněženky, oni nějaký jako peněženky byly, ale občas byl trošku jako peklo je používat, občas to prostě přestalo fungovat jako z hodiny na hodinu. Tak pro nás jako na ten onboarding pro lidi z ulice, kteří přišli do paralelní polis a chtěli si dát kafe, tak jsme potřebovali nějakým jako prostě rychle jako nacpat ty bitcoiny, že jo? Aby si mohli u nás zaplatit kafe, protože jinak si to kafe u nás nemohli dát. Tak se tiskly prostě papírové peněženky. Na papírové peněžence byl prostě QR kód s privátním kódem, s privátním klíčem, a QR kód s veřejným klíčem. A když jste chtěli zaplatit, tak jste na pokladně vlastně ukázali ten privátní klíč té pokladně, který to naskenoval. V té pokladně se sestavila transakce, ta pokladna sama nastavila fíčko poměrně vysoký, aby to prošlo docela rychle v nějaký rozumný době. A poslali se prachy jako za kafe. Často se samozřejmě stalo, že to fíčko bylo dražší než to kafe samotný, ale z toho nás vytáhnul právě pak trošku jako na chvíli ten Litecoin. No. Lightning v té době to ještě nebyl snad ani návrh jako na něj. No každopádně, máme papírovou peněženku. To znamená, máme papír, na který máme náš privátní klíč, který vlastně vede ke všem našim bitcoinům. Takže bylo potřeba prostě to nějakým způsobem zabezpečit, tuhletu věc. Takže BIP38 vlastně přidával heslo k tomu QR kódu, k tomu našemu privátnímu klíči. Já vlastně nevím, jestli to někde jako reálně fungovalo, protože když jste měli zaheslovaný ten privátní klíč, tak na té pokladně jste s tím nezaplatili, protože tam nebylo jak zadat to heslo. No. Takže to fakt takový trošku jako retro a myslím, že dneska už jako ten BIP je vlastně jakoby furt platný, ale nemyslím si, že to vůbec někdo používá. Pak tady máme BIP 32, který nám vlastně pomohl hlavně v soukromí, protože do té doby, jak jsem říkal, měli jsme peněženky, apky, ale v podstatě to byly všechno jenom jako schránky na privátní klíče. Dost často to bylo tak, že peněženka znamenalo, že byl prostě jako jeden privátní klíč, na který jste si posílali svoje coiny, nebo se vytvářely adresy prostě nějakým způsobem náhodně.
což je sice fajn, nicméně ve chvíli, kdy jste ztratili tu peněženku, to znamená, něco se stalo s telefonem a podobně, tak bylo poměrně těžké jako obnovit tu celou peněženku, ty vaše fondy, protože jste museli obnovit úplně všechny ty privátní klíče, které jako nebyly na sobě nějakým způsobem navázaný. Tohle se změnil BIP 32, protože vlastně nám dal tu možnost generovat adresy podle nějaké hierarchie a od té doby v podstatě stačilo zazálohovat ten seed pro to generování těch adres a stačilo vám vlastně jako si zazálohovat jednu věc a takzvaný ten seed. Já po tom seedu mám video na téhle adrese. Je to, myslím, že 2x20 minut, takže jako není to úplně něco, co by se asi dalo vysvětlit jako během 5 minut. Ale myslím si, že je to celkem jako pochopitelný snad z toho videa. Doufám. Chceš si to dokoukat teďko, nebo? Jak říkám, jako má to 20 minut a už máme jenom 10. Jako. BIP 39 má československou stopu, protože ho navrhli mimo jiný Styk se Slashem, autoři Trezoru, který potřebovali nějakým způsobem jako vylepšit zálohování seedu. Takže vymysleli to, že ten seed, který je v podstatě jako strašně dlouhý číslo, jako 0 jedniček, tak se rozseká po 11 bitech. Každý slovo, každá ta část bude znamenat jako jedno slovo. A vy to všichni znáte, už vlastně nikdo neřeší, jako co je seed, protože řešíme jenom těch 12 nebo 24 slov. Že jo? To je pro nás vlastně ten seed, ale ono to je jenom jako nějaká interpretace toho strašně dlouhého čísla. BIP 52 je poměrně zajímavý. Neptejte se mě, jak to jako funguje, protože jako netuším. Já jsem se snažil ten návrh číst asi 3krát a jako reálně na to nemám to pochopit, ale je to změna v těžení, v tom jakým způsobem se těžejí bitcoiny. A je to přechod z toho proof of work, jak ho známe, to znamená pálením elektriky, tak pomocí fotonických procesorů se bude těžit za pomocí světla. Jo, jako Dušan to pochopil hned. No. Jako má to mít nějaké výhody, jakože jsou tam velký vstupní náklady a pak ten provoz už je zase levnej. Takže jako proto tam ten přechod jako z provozních na kapitálový náklady, to znamená, jako musíte mít hodně peněz na začátku a pak už to jako jede samo, když svítí slunce. Teď je to tak, že musíte pořád mít hodně peněz na začátku, ale ještě další utrácíte za tu elektriku. Že? No. Jako je v tom BIPu jako hodně grafů, hodně rovnic, takže pokud jste fyzici, matematici, go on. Já moc nevím, o co jde. BIP 50 je to jeden z příkladů těch informačních BIPů. Pamatuje si někdo ten Chain Fork 2013? Kdy Slash rozbil Bitcoin? Stalo se to, že v nové verzi 0.8 Bitcoin Core byla chyba, nebo nebyla tam úplně kompatibilita s verzí 0.7. Slashpool updateoval všechny svoje minery a bohužel vytěžil blok. Ten blok jako
na té verzi 0.8 byl perfektně validní, ale pro všechny ostatní, kteří měli ještě jako verze 0.7, tak ten blok prostě validní nebyl. To znamená, Slashpool a ještě myslím, že další dva mineři tak jeli na té 0.8, pokračovali v tom chainu, protože perfektně validní blok. Akorát, že všichni ostatní, kteří měli 0.7, prostě Slash nemá jako validní blok, někdo jiný vytěžil validní blok pro verzi 0.7 a jela se druhá větev chainu, takže nastal fork. Bylo to poměrně rychle chycený, upřímně už se nepamatuju, kolik tam bylo vytěžených bloků na té 0.8, ale Slashpool a další těžaři prostě downgradeovali svoje minery na verzi 0.7. Samozřejmě přišli o všechny prachy, které vytěžili v tu chvíli, ale Bitcoin byl zachráněný. Takže asi to nemůžeme mít úplně jako Slashovi za zlý. Jakože, nebyla to rozhodně jeho chyba, vlastně přišel o prachy. No. Jo, tady mám trošku rozbitý. Tak to. BIP42 je vlastně návrh, který upravuje to, nebo je v něm popsaný to, že Satoshi v podstatě neumí počítat a neumí programovat. A do Bitcoin kódu implementoval to, že vlastně tam je nekonečná peněžní zásoba, žádných jako 21 milionů. Prostě bude nekonečná. A ten BIP měl tohleto jako opravit. Když vidíte to datum, bylo to zveřejněné nebo schválené na apríla a návrh na to, aby se tohle uvedlo do Bitcoin Core, bylo ve forku na 1. dubna apríla 2214, takže 200 let potom. Ten BIP byl schválený, takže zhruba tak jako za necelých 200 let se budou asi dít věci. Těším se na to. A to bylo všechno a jsme na tom perfektně s časem, takže já vám děkuju za pozornost. Budu určitě na afterparty, takže pokud budete mít nějaké dotazy, tak nevím, jestli na to máme čas teď, to je zadarmo, a potom na afterparty za pivo. Za pivo. Děkuju vám. My ďakujeme.